blokování v útočném pásmu. Teď vidíme ten souboj, který je pro playoff tak typický, kdy hráči si stoupají před brankáře, snaží se rozhodit jenom a Čenčela. Rákos tedy dnes zpátky mimo sestavu a Matouš má velkou šanci a pojďme Marek Růžička úplně před odkrytou bránou netrefil. Končí na bruslík Štefana Růžičky, Linhart posílá puk zpátky na Draveckého, který je stále za bránou a tady je Štefan Růžička v obrovské šance, je to gol, Třinec vede 1-0. Štefan Růžička posílá fanouškům ocelářů velkou omluvenku a dává první gol třetího finále, čas 5:15. Zpátky za bránu, tam je jeden z hráčů Třince pro ten puk zajel, dostalo se to až na Růžičku, který měl prostor na tu střelu, tady vidíme tu nahrávku a krásně si do ní najel, pak bylo znát, jak Klepy šel za pukem, jak si nenechal tu dorážku ujít. Dravecký byl, který vymyslel celou tu přihrávku, ale než Klepiš dorazil puk, tak už puk byl za brankovou čárou. Tahle rána skrz nohy bránícího Guly dělala Pavu Francouzovi velké problémy. Viděli na poslední chvíli, neudrželi pod rukou. Přesně jako v prvním finále. A teď jsme přesně viděli ideální postavení pro Lukeše. Zleva doprava bruslil, puk měl na holi jako pravák na prostředku. Rychlé dvě tempa, pak už se soustředil na tu ránu, která přišla, ale netrání na kresku hlavici uvidí za podražení Marek Růžička. Marek Růžička strčil hokejku Hanzovi mezi nohy, ten nemohl bruslit. Do Třineckého rohu. Tady je ta zadovka, která přišla rychlá z celé Jánského. Lukeš nestačil dojet před bránu, ale potom v rohu vznikla ta strkačka. Tady vidíme, Růžička jel vedle Lukeše, tak náhodou do něj postrčil, aby ho rozhodil. Lukeš to samé vrátil a potom už přijel Matouš, který chtěl být ten rytíř, který to úplně sám. Krásné sklepnutí, Hrňa tam byl úplně sám, ale tady ta dorážka. Velkou šikovnost Hrňa předvedl při tom doklepnutí, ale trefil ze vzduchu. Ten se mu třást na první rána, ta byla jasná, ta měla jít mezi nohy. Ale Francouz ovšem, ale Třinec měl po tom faulu obrovskou šanci tady. To opravdu chtělo už jenom přehrát doleva na Klepiše, který tam byl připraven. Ten faul je bez diskuze, ale tady ho vidíme, ale potom souhra 3-2. Podívejte se ještě jednou, jak Lučinský zmátl Štefana Růžičku. Tam se nestačila obrana vrátit zpátky před Hamerlíka. Pavlík tam zůstal úplně sám a Růžička zavrávora. Pavlík si sjel z modré čáry, obrovská šance. Hamerlík reagoval. Jiřího Polanského. Ten se na druhou stranu neudržel před brankářem Francouzem přesně ve chvíli, kdy měl tam ustál ten souboj, a to si myslím, že se nelíbilo právě Polanskému a proto zajel do Pavlíka v tom souboji. On teď tam měl zůstat stát a Pavlík ho dokázal vytlačit, tahle dohra, kdy mu strhl helmu z hlavy, ta už byla poté celé svůj první gól v sezóně, no a jeho syn pokračuje tady v rodinné tradici, no a teď už se bude vylučovat. Už nás, ty a ty oba dva, ty a ty. A jo, na obou stranách Robin Šír označil teď Erika Hrňu a zřejmě Jiřího Gulu. Takže druhá třetina začne ve čtyřech, Třinec si nebere oddechový čas. Tady to bylo na poslední chvíli, Lukáš už musel skočit a vyrazit puk těsně před odkrytou bránou. Tady to nahození, ale pro Hamerlíka bylo hodně překvapivé. Neviděl vůbec nic a ten puk, který plakal.